Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to po 2 měsících, jo. A je to 10 faktů o Chice. Let's do this. První fakt. Chica jako jediná na vás kouká přes okno. Jako úplně jako jediná. No si hrá pováčky s onom. Že se to dělá. Neměl se. Ne, já jsem mluvil mango a furt nezpůsobil to fešty sebe. Druhý fakt. Chica jako jediná v jedničce, já jsem našel ti inteligentní, než v jedničce, já jsem našel ti inteligentní, že v videu napíšu, že není jediná holka, že ještě to Chica odčekám, on to čeká. A pak marionet. Já nevím, jestli to holka nebo kuká se. No tak, zdůrazňuji v jedničce. Chica jako jediná v jedničce holka. Jak Foxy, Freddy, Bonnie, jo, jsou kluci. Jo, Golden Foxy. Rabe. Chica, ta třetí fakt. Jo, Chica naprosto zbožňuje pizzu. Ona se nějaký animace, tak to fakt vtipný. Já jsem hrál v Roblox. Jestli to znáte, tu hru Work at the Pizza Place. Myslím. Jak tak se to jmenuje? A tam prostě děláte pizzu. Já jsem tam dělala kašile, což je nejsem jistá. A já jsem dala tu pizzu a to bylo šílené, to už horší než čekal. To, někdy jste to měli. Pizza, několikrát pizza. A nebo pizza, yeah. To je fakt strašný. No, to je jedno. Třetí fakt. Třetí fakt. Chica, ten mrnáček, co má Chica na hrudi, není jako všedilený, on je nakreslený. No, prostě nakreslený. Zádlo to kreslili, no. To jak je napsaný to let's eat. Jo, let's eat. Pátý fakt? Jo, pátý. Myslím. Jo, pátý. Chica je někdy slyšet v kuchyni. Proč to asi je? Podle mojí teorie je to, že se tam prostě dělá pizzu, to by bylo podobný. A nedělal jsem se nedivím, protože jako několikrát tam za noc. Pizčeku, nebo se to asi taky dělalo. No to je jedno. Já jsem ty vlastně se nemusel 44 jako čas, tak se zblázním, protože to je čas dotkne. Bože. Když koukám se to. To je jako závislák. To je jedno. Šestý fakt. Jo. A to už tomu spletu. Šestý fakt. Doufám. Já myslím, že jo. Šestý fakt. Chica, když to není taková svině jako Balloon Boy, tak je to přesto taková trošku svině. Protože ona za tím oknem vydrží klidně i tu hodinu, a tím mám nutí plýtvat elektřinou. Ještě pár sekund. To už tak se pak debil. To už je všechno. Natkráš! Kdo jste takový debil? To někdo prostě vysvětlí to. No, prostě. No, to je fakt svině, protože ona
Takže je to tak vlastně jako nevím, co se mám povídat. Ona zatím okno, ale vydrží tu hodinu. Což je strašně moc. A vyžírá má asi nejvíc očí. Dá hned po prvním. Tak je svět. Sedmý fakt. Čeka je od třetí noci nejaktivnější animatronik. Já se jenom stalo několikrát. Už, že mě čekám, se ke mně dostal už o půlnoci. Samozřejmě, že se používá čitelům. No to fakt, s tím má zase problém. Lepší. Takže mě se to někdy opakuje, ten konec docela často. No, jak to je? To je jenom. Sedmý fakt. Co je sedmý? Ne, osmý už. Asi. Mluvám se ani kolik jich mám. Jo, osmý. Čekám. Na to zase zapomněla. Čeka je. Jo, osmý, už osmý. Osmý fakt. Čekám. Čekám, když je na pódium, tak drží obrovský cupcake v ruce, který skoro větší hlava. Ale když je z toho pódia, tak cupcake se prostě vypaří. Už ho nemám. Děkuji, to je prostě ty strašně uvěříš po tu pěcu. No, to je fakt. Čeká. Je. Jo. Jsem to tam. Na některých lístech vidět ve dvou částí. Například v dining room, tam je i Bonnie. Jo, jestli můžete najít Chiku a není někde u vás, tak nemůžete fakt najít. Nikde není. Tak bude a Bonnie je v dining room. Tak u nás se bude tam stejně, protože Scott asi nechtěl, aby byly dva animatronici na jednom místě. Prostě když tam je nějaký animatronik, když tam přijde, tak prostě tak se jakoby vypadá, že ani tam viděl, ale je tam. No. Už to má 8 minut. Jsme na tyhle. No, to je jenom. It's so far away. A strange. Jo. Jo. Je na místě, který je vidět záchodem, u kamery a potom vzadu. Vlastně v tom dining room. Na záchodcí v dining room. A na té první kameře, jak je chodba u vás. Nemyslím těch dveří, ale jakože ta dál. Víte, jakou myslím, ne? Tak jsem... No tak tady vidíte takhle. A 10. fakt. Chica není kacheda. Je to kůže. No to by bylo všechno, protože ještě na steze byl čas strange. Ano, už tak málo sekund, no. No, tak to by bylo všechno, já doufám, že se mi to líbilo. Určitě se podívejte, pokud ještě myslíte, že Fred trošku zubej, už jsem určitě to sedem. S proměnutím. Jo, ještě, já jsem to zapomněla zmínit, já jsem to neuvěděla v té jsem to zatáčela, tak jsem to zatáčet, že Fredbear, on byl ukázán čelní mozkový lavok. A v té minuze to bylo ukázáno tak, že mu rozkousnul hlavu. Neukousnul čelní mozkový lavok. Už to kurva pochopil. Takže se aspoň trošku zamyslet. Ale to bylo vše. Já doufám, že se vám to líbilo, když tak zanechte like.
odběr, nebo koment, nebo dislike, pokud se na to nelíbí, už se má 10 minut, už zase. Ještě vás chci pozvat na můj webpad, je to Sarka plus rovná se láska. Nechtěj se, jak je to napadlo. Dejně si, brzo chci, to zase přejmenám na, jak jsem tam, Mango 2000, jakože to přemýšlecí jméno, hodně chápete. Mám tam už několik příběhů, FNAF příběh, mám tam asi 12 publikovaných příběhů, a ani jeden není dokončen. A teď nějaký má ještě v návrzích, jo. No co? Debil. Dobrý pohled. Zase to nebo to takový energičtější. No to jedno. Čau. Estridge forever. Jo, abyste pochopili, neposlouchám moc na písničky. Nebo nejsem ujeta. Nejsem ujeta na písničkách You Could Be Mine a Estridge. To bude teď, jak jsme vedou hráli, no. Já jsem na první pohled. Tak čau. Konečně.